Takže lidičky, já vás tu vítám u Minecraftu, konkrétně myslím si, že už u 23. nebo 4. části. Doufám, že si to tady užíváte se mnou a pomale se zase hodlám vracet na YouTube, ještě dneska hodlám natočit jedno video s bratrem, nebo k bratrovi na kanál, nebo pro mě to se ještě uvidí, jak to vymyslíme. Hodlám pokračovat v sérii Středověký život, uděláme druhou sérii. A udělal bych to zároveň jako poslední sérii ke středověkému životu a když tak mě napište nějaký návrh na jaký prostředí bychom měli točit, tak jestli chcete město, nějaký sci-fi, nějaký vesmírný něco nebo středověký, jak jsme točili teďka ten život. A já se podívám, co bude v mezích. Když tak mi do komentářů napište, jaký hry byste v tomto kanále vidět. Já zvážím, jestli by šli, nešli. Protože jsme přece jenom nějaké omezení. Hajzle. Hrál jsem trochu za kamerou, já jsem se zabydlel teda tady. A brácha má house tu. Takže sbírám ty wheat, pšenicu, jak to píšo. Mám jich už hodně teda a sbírám to, protože je tady jeden tuntěla v bílým a měl bych možná chodit po tom žebříku, když o tom tak myslím. Je ten jo, má tady je. Seš to ty nebo ne? Jo, má úder 3 knihy. Já možná už teďka začnu dealovat něco z toho. Třeba se mi zlepšilo obchody právě. Les vzhůru. Tak. Jdeme vyházet všechno, co jsme potřebovali na potřebu. Nejlevnější, co mě tady prodaje, je za 18, jo, to je přesně tohle. Ani se nezlepšilo, máme 3 smaragdy. No, takže to bude celkem na dost dlouho. Co ty blíku? Ne, nic, tady ještě třeba jako jeden víc. Kdybych měl už 4. Tu je. Tak jo. Začal jsem zasazovat i tamhle, protože proč ne? Je tady místa jako prase. Ne, není. Zatistuj. Vyvražďovat zombiky bude taky jen trošku. Co ty? Jaj! Dýňový koláč už. Pěkně. Za dýně. Tak, jdeme zkosit dýně. Že je jich tady miliarda. A možná bych je rovnou i zasazil. Takže jdeme pokosit dýně. Jaj, to bude na dlouho zase.
Pustím to teda ještě před obědem, vám to video asi tak nějak na oběd, nebo kolem toho nějak. Uvidím. Každopádně on jich chce 8, ne? Ten. Dohaj. Haló. Alfonzu. Trošku si zdržuju tak nějak tady, že to baví. Pane. To není toho jednoho jediného pakažistu. Prosím. Ty jich potřebuješ 8. Dík. Bych si tě možná měl zamknout. Co ty? Za melou a jabko dáš za to, jo? Jo. By se hodilo, abys vlezl do baráku, kdy bude noc. Noc bude za dlouho. My nebudeme kamarádi. Běž dom, tvora hnusná. Rozkrádat. Pane. Vy jste důležité. Píču, ještě se mě zabí. Tam bydlím. Idiote. Ne. Takže si někam zaběh. Tady to pokosíme. Cash? Nebudeme tady spolu nocovat, tam chvíle. Parafáku jeden. Máš ven? Hnuse. Tady je ven. Alfonzu. Ty vole.
Borče. Ne, kurva, tam nikdo nebude. Umím. Tak. Jaj, to bude ještě na dlouho. No, ty vole, proč já jsem čurák? Proč? Ty vole, proč si vezmu tamto? To mám les, hovne. Musíme najít toho jednoho jediného retardíka. A to se mě hodí. Tahni. Ne, ne. Vlastně. Takový ten důvod. Prosím. Odstup, satane. Máš. Máš dovnitř. Troubo. Pane, jste úplně blbé. Mazejte. Co je šulín? Chuju. Ne. Ne. Ty vole. Žínca. Tak, děkujeme. Kámo, řekni mě, vole, že seš ten, který ho potřebujeme. Že se ho dají zabít. Jo, seš to ty, vole, zabiju tě. Ti fakt ublížím, vole, 35 diamantů, takže ještě 30, já si prdá. Že ti to má furt zhánět, hajzle. Tož to, motýku. A žinu. Tož. Fuj. Ty vole, to je krutý život vlastní černý. Tak. Ty vole, co tam dělá zase ten... Ježiši Maria, co on říká. Vypaka jedný. Co seš... Čuráku.
Parchante, co ty děláš? Hedvábný dotyk. Jsem tam zalezl všichni, to jsou blbci, ty vole. Není možné, co se tady děje, vole, není to možné. Kurva, začnou sklízet i tady toto, kurva. A to ještě budou dělat, pičko. To nedaj, vole. Takže dovnitř jsme vlezli. Dobrý, jak dlouho jedeme? 15 minut? Dobré. Já si myslím, že bychom to mohli ukončit pro tuto epizodku. A dáme si zase na chvíli padla, než přijde bratr. Takže se mějte a nazdar u dalších videí.